A Aneško, sedni si. To je naprosto luxusní vůz. Ano, sedni si, Beruško, sedni. Tak, sedni. Ale to bylo lodi, pokud si to někdo pamatuje, tak... Tak se toho nebojí ani letos. Vy se nám flákáte někde. Miroslav Kopuče s manem, nejrychlejší čas toho posledního rozjezdu. A poslední náklad, jaký tady máme. Čelpa. Pozor! Tak se připravíme. Budou u požáru. Tak pozor!